Krásné dopoledne, je sedm minut po deváté hodině a se mnou ve studiu herec pan Petr Nárožný. Dobrý den. Dobrý den. Můžu vám blahopřát k narozeninám činoheráků, protože dneska je 27. a je to opravdu na den přesně 55 let premiéra pikniku a založení činoherního klubu. No tak já jsem u založení nebyl, to ale to výročí to samozřejmě vnímám. 55 let, to je, to je hodně učivý to je hodně učivý datum pro divadlo. Já jsem se dívala na krásný dokument, který vysílala Česká televize o činoherním klubu šestidílný. Jeden ze tří zakladatelů, profesor Jaroslav Vostrý, v tom dokumentu říká, že činoherní klub vznikl z přátelství. Když vy jste tam přišel o 15 let později, bylo to tam ještě cítit? Bylo to tam znát? No je, je. No je, je. Já jsem tam přišel v roce 1980 a můžu říct, že to ještě teda duch činohrního klubu, jak si fungoval. Tam byli takové lidé, kteří jsou nositeli toho. On ne, každý herec je divadelní člověk. Počkejte, Který... jak to? Co to no, znamená, že Boušková, ne každý herec je divadelní člověk? naše kamarádka a kostymerka, velice bystrá dáma, která je dneska, myslím, kostymerku. na Vinohradech a byla v tenkrát v činohrním klubu, ta rozlišovala lidi na divade, herce na divadelní a nedivadelní. A nedivadelní nebyly ty, co špatně hrajou, ale ty, co jako dohrajou a jdou domů. tam ani chvilinku být. Ani si popovídat s kamarády, jak se jim hrálo, co dělají, prostě nic. Tak tohle to tenkrát Takovýhle lidi tam bylo minimálně. My jsme byli rádi spolu v roce 80. Co 12. února 1980? Pamětný den Petra Nárožného. No, to je opravdu můj velký pamětní den, protože já jsem byl na chvilku v Hradském nebi. Tak jsem to řekl, myslím, nad ránem. Své... V klubu? <laughs> ne v klubu, to už jsem řekl v ulici. Mm -hmm řekl jsem, takový to obligátní, co říkali herci, když vystoupili z činuelního klubu do Smeče, do té pražské uličky, která byla tenkrát pravda trošku klidnější, než je dneska, tak vždycky se hluboce nadechli a říkali Alpy. Alpy. Jsme v Alpách. Tady je alpský vzduch proti tomu, který byl v klubu. Tak takhle jsem vystoupil už jsem měl, jak se říká, naváto, objel jsem svou ženu, dal jsem jí velkou poslu, a řekl jsem, Ivanko, já jsem v hereckém nebi. Měl jsem po premiéře Hitmana skupníku. Nevím, kdo to v tom dokumentu právě o Heitmanovi skupníku říká, ale říká, Nárožný dal Hejtmanovi skvělým, zralým způsobem charakter a Smoček ho za tři měsíce naučil hrát divadlo. Ale to je asi hodně nadnesené. Za tři měsíce vás nikdo hrát divadlo nenaučí? No, asi jo. No, no to moc nadnesený asi není. Já to bych musel začít ze širokého. Kdybych to hodně rychle přeskákal, že jsem hercem nechtěl být, že jsem chtěl být doktorem, že mi to nevyšlo. Měl jsem svoje kádrové problémy, nakonec s velkými problémy mi dovolili, absolvoval jsem dlouhou vojnu na Slovensku, dostudovat prostě dálkově už pak. Předtím jsem byl na stavební školu, stal jsem se stavebním inženýrem. Nevím, asi bych byl stavebním inženýrem, no. Dneska už dávno v menzi, nebo bych mohl dělat dnešní, tým, s těmi cihlejšími vědomostmi, hlídači na stavbě, že jo? Dneska už to, co dělal 30 inžinierů, dělá jeden na programech a to se změnilo strašně. Pojďme k těm třem měsícům a k tomu divadlu. No, a teď se tam chci prostě jako vrátit k těm třem měsícům. Já jsem, když jsem byl u Šimka a v oficiálním někde na Wikipedii je, je napsáno, myhnul se také divadlem semafor. Já jsem tam byl osm sezon, my, takže člověk říct. se myhne párkrát za život a je mrtvý. <laughs> pozor na to myhnutí. No, Tak to byl kabaret. To byl kabaret. My jsme hráli s Lučkem, Sávek se tomu bránil. Pravda, nebyl to jeho raison d'être, to hraní, ale my jsme se s Lučkem vyřádili v různých komediálních senkách, ale byl to přeci jenom spíš kabaret, co si budeme povídat. A já jsem se dostal do takového bodu, že kolem ty čtyřicítky, to je takový to mužský bilancování, neradostný, když jsem říkal, že Mariále v 60, bych tady metal trmelce... a a dělal fotky ty zběšilý blbče, ke kterým jsem byl odsouzen. To snad není jako... To, to, takhle bych nechtěl končit. Miloval jsem činu já jsem tam všechno viděl, jsem byl vůbec pilný divadelník tenkrát, hodně jsem chodil do divadla. A tak mě napadlo tohle, ta šílená myšlenka, šílená, když se nad tím zamyslíte že jsem opravdu zašel za tím, za, za, klukama. Já jsem to udělal takhle. Já jsem nejdřív mluvil s několika profilovými lidma z činoheráků, kterým už jsem se znal. Co by tomu vůbec říkali, kdybych tam šel? A Petr Čepek, Pepa Abraham, s kterým jsem mluvil, dokonce jsem se zmínil o tom, už tehdy už tam nebyl, Somr. Mm -hmm. A když všichni se vyjádřili, tak při nejmenším neutrálně. A proč ne? Tak si to vyzkoušej. No. Půjde to, nepůjde to, to nikdo neví, ale jo. Petr mi držel čepek od začátku palce. Ten viděl v semaforu mě a říkal, hele, jo, to uvidíš. Pozval jsem pana Smočka na představu do semaforu a on říkal... Te, teď je strašně blbá doba. Oni nemají komunisti ten činoh rádi. My jsme pomalu před zrušením. Nedělejte to, tady jste zavedený, tady se vám daří v tom čin, semaforu. Nech, nedělejte to, je to nešťastná doba. A já jsem to vzal, že to tak je. Potom nenadání přišel Láďa Smoček s tím, že mu povolili udělat Burkeho, a já jsem teda nastoupil za Pavla Landovského a rád po Pavlovi Landovským, no zrovna v tom Burkem, jako tu jeho roli, protože Landjak, když si nasadil kulicha, tak jako kdo chtěl hrát jako většího, jako nemehlo troubu, burana, burana. blbce, <laughs> agresivně, to se hraje těžko, že jo. No a tak on, a Smoček říkal, poznáme se, trošku se oťukáme. No a tím to skončilo. Dokrát jsem si to zahrál, Viděl to tenkrát celá pražská herečka, smetánka, hráli jsme to stranou. No a potom přišel ten telefon, který to rozhodl, protože mi zavolal Ladja Smoček, to už musím říct teďka v tomto dlouhém vstupu, který už vidím, jak to s váma škůbe, že už bychom měli dát písničku. Ale musím říct, že prostě se ozval telefon se. mě a smoček a říkal, co, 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 znáte hitmana na Skopníko? A říkám, jo, ano. Viděl jsem s Heincem Rýmanem, se švýcarským komikem a komediálním hercem, spíš bych měl říct. A on říkal, no, my to budeme hrát. Tu Cukmajerovou hru v Činohrním klubu. Tak jsem si na vás poměl že byste si v tom zahrál. Já pám, no a co bych hrál? Říkal jsem, kdo tam byl třetí voják, čtvrtý voják. Kolem doučí na ulici, ale to bylo ve filmu, to bude těžko na divadle. A on říkal, no ten Foykt. Já říkám, Foykt? On říkal, no to tak se měl ten Hejtman z kupníku. No, kdyby mě řekli, že padla tomová poma na Strahov a že se mám přikrýt novinama, víc jsem překvapený nebyl. Já jsem tomu prostě nevěřil. Byl to smočku v a no takhle to začalo. A stalo se to. Pan režisér Smoček prosazoval co nejpravdivější vidění světa. Jak získat na divadle ten nejpravdivější divadelní obraz? No já si myslím, že tohleto činoherní klub v éře Rádi Smočka a v jeho režii dělal vrchovatě. Já jsem když si četl takovou studii od Friedricha Dirmata, že jediný obraz pravdivý svět je vlastně tragikomický. Že náš život není ani jedna nekonečná tragédie a žal, údolí žalu, a že už vůbec to není jedna nekonečná sranda. V každém případě konec je vždycky blbej. Já že že je to špatně napsaný scénář. Ale je to jistý konec. Ano, a zase je to jistý. No, a tam se takhle hrálo divadlo. Tam se hrálo divadlo. Tam se hledalo vždycky to, ta dvojlomnost lidské povahy všeho, což je jediná pravda asi u člověku, že tačí prostě jsme, že dokážeme být vlídní tátové rodin a, a houpáme vnoučátka na kolenu a pak dokážeme být na druhou stranu nesmyslně krutí v jiné situaci. A tohle to je pravda. A tohle to Smoček měl ve všech svých říkejme tomu komedie nebo divadelní hry, které incenoval, se vždycky snažil tohleto najít vždycky hlídal to, abychom nedělali jenom tu srandu. To byl, na to byl vždycky velice připravený a vždycky tam byly takový ty velké momenty pravdy. Hmm. A já si myslím, že tohle je strašně důležitý a že bystrý, inteligentní divák, všimněte si, říkám tyhle důležitý slova, bystrý, inteligentní divák si tohleto dovede užít. On netouží vlastně po nekoneční zachandě. na to by měl být dobrý kabaret. To chybí úplně vlastně. Tam se jde jenom na srandu a čekám, že teda bude jedno číslo lepší než druhý, co tam bude mezi tím krásný baletky. Ale tady, že si chtěl užít obojího. A myslím si, že činoherní klub to po dlouhou dobu tohleto lidem dávala. Dává. Já věřím, že ještě pořád dávám. Vy jste řekl, že vás Ladislav Smuček vlastně ve své době odrazoval a říkal, no oni ti komunisti nás nemají rádi, kdo ví, jak to dopadne. V této souvislosti bych hrozně ráda zmínila ještě neviditelnou postavu Jiřího Daňka, který pravděpodobně pro ten činoherní klub dokázal vybojovat v době normalizace dost věcí. Jirka Daněk, který já jsem zažil jako šéfa, tak tam nasoupil v nelehké době. My jsme spadali pod divadlo na Vinohradech, kde byl ředitel Míka. A ředitel Míka byl trošku nevarující šelma, abych tak řekl. On měl dobromyslnou tvář, miloval Voskovce, miloval Vericha, znal celý kus jejich dialogů myslím si, že měl rád herce. Jo, to jo. I vtipy starý, tak jako doved vyprávět a tak. Ale zároveň byl to docela tvrdý normalizátor. On byl na to vybraný, on, proto jsem v těch Budějovic přišel a on měl ten činoverní klub usměrnit, říkejme tomu takhle. Gleichschaltovat by řekli Němci. Srovnadol. Proč jsem nejbyl? První věc, no. kterou se přičinil, že stáhnul představení, nejlepší, který se tam možná kdy hrálo, a to byl Cesta dlouhého dne do noci. Mm -hmm. To prostě, O'Neill, nesmočkový režii. No, Josef Abraham, Pepa Sommer. Libuška Šafránková v malé, ale vynikajíčně udělané roli, Ježina Třebička, Petr Čepek, to, to snad do půl a já než naším dlouhý představení, ale tady lidi opravdu nedýchali. Nedýchali, kurči byli světový. Pak viděli film, který tady byl, Bričky, jestli to říkám správně, a ty kluci nebyly lepší z té Anglie, než to hráli ty naši kluci. Nejvyšší byla židle, lampa, taková žárovka tam vysela, nebo lampa, a občas se ozval zvuk lodní sirény do mlhy. Na takový ty zvláštní frekvenci, to je všechno. To přece bylo fantastické. To stáhnul první. Kdyby mu člověk všechno odpustil, tak tohle ne. Vraťme se ještě k postavě Jiřího Daňka, který se v těžkých letech asi dost o činoherní klub zasloužil, ale jak to dokázal? Jak dokázal, že jste mohli hrát? Jak to dokázal? On to dokázal svou náturou. Nikdo jiný by to nesvedl. On to prostě uměl. Kdybych to měl říct, ve zkratce byl to člověk, který ho ten Míka šestkrát vyhodil ve zma a on tam po sedmi, teda sedmkrát krávle zpátky v oknem ale bodoval nakonec on, že ten Míka řekl, tak to hrajte. A pak se, já vykládám pohádku třeba umírající holčiče Vejtmanovi skupníku a říkám, to je německá pohádka, kde se o zvířátka, a on nakonec říká prostě ten pojď dál, pojď s námi, řekl Kohout kohout ze dvora, který Jistě, patří ano. ke slepici. No, z toho bylo zděšení po premiéře. <laughs> kohout musí pryč. Tak já už nevím, jsem říkal lišák. Lišák, ještě štěstí, ště, ště, že někdo v Americe nebyl prezident lišák. No, prostě. Takže takhle. No, Jirka <laughs> takže, Daněk, takže to byla jeho hlavní Takže Daněk dokázal ubránit ty Daněk kohouta. dokázal tohle. A v kombinaci s Lážou, s močkem, nesmíme zapomenout, který byl velice pečlivý, když si vybíral hry, a často s nima přicházel on a s Vladimírem Prochářskou, s dramaturgem, tehdy mladým mužským, tak to, to byla ta trojice, který, já si myslím, v hodně blbý době, jsme udělali takovou komparaci, porovnali, že na Vinohradě hráli v tehdejší době tři jílky, a my jsme hráli věci jako prostě, já nevím, Edina von Horváta, Vídeň, povídky z Vidinského lesa. A ten, že jsme hráli takovýhle věci. No tak to byl malý zázrak. To byl opravdu malý zázrak. Ne. Nedávno byl mým hostem Milan Lasica. Byl to krásný rozhovor. Vaše generace, vychovaná humorem Horníčka, Voskovce, Vericha, je humor generační záležitost? Já si myslím, že humor, možná je generační záležitost, ale já si myslím, že ve všech dubách, to řekl krásně a zjistou jistou dávkou poezie Měrek Horníček před mnoha lety, že humor má vždycky své sluné terasy a páchnoucí suterény. To je svatá pravda, to bylo vždycky. Já jsem se strašně těšil, když přišla revoluce sametová, a jsem si říkal, tak teď přijde ten pravý humor. Protože my jsme dělali náhradní srandu v televizi. Všechno bylo volínej, a o líných údržbářích, o mizerným a já nevím co. A, a o A my jsme si říkali, přijde vybroušená politická satira, jako ji dělal Verich s Voskovcem. No tak mi toho prostě přišel ten nejhunatější humor, teda opravdu to tlustý vočunky. Přišla taková podivná lasivita, která v době Janíka Roháče a celé týhletý party Horníčka, Hádi Smočka, všechny tyhle pány, to musím počítat bylo by nemyslitelné, že by něco takového oni dělali, nebo že by se toho dopustil Miloš Kopečky. To prostě, to byly opravdu šermíři slova a elegální humoru. Takže sluné Pavlače se nedostali. Já na ně vzpomínám. No pak přichází další éra prostě stand-up komiků. Já jsem se na to patnáctkrát tak díval za čvičných důvodů patřím k jiný generaci. A vždycky obdivuju takový ty třicetiletý letý slečny, často i velice půvabný, který opravdu padají ze židlí, když tam někdo něco vypráví a já říkám, tohle jsem taky dělal, to jsem dělal v Sokole, když jsem byl, to mě bylo sedm. Takový vyprávění, jak jsem hledal babičku prostě ve škvíři od hodinek a pak babička vylezla a a já nevím, co. Oni se ty děti strašně smály. A teď to vidím z pódia, že to dělá dospělý člověk a oni nemůžou zadržet smích. A to já jsem ještě takový váhový střelec. je můj žena je rozený smíšek. Teď se začíná, by se smála. Aspoň a my se? na sebe koukáme hmm. a říkáme si, no už sem nepatříme. A co tomu chybí? Já nevím, já nevím. No tak především tomu chybí často poenta. Humor bez poenty, jsem zavedl mnoho lidí, kteří uváděli prostě i České lvy. Já, že tak, humor... já, já jsem teda taky uváděla České lvy. Jo. Ale já, já humor jsem si, nemusí já jít jsem pointu. přišli bojmy. na to, že humor nemusí poentu. Hmm. Já jsem si vážně říkal Jánovi Jan, Roháčovi, že bych si přál udělat takový číslo, jako že neumím hrát na housle. Že bych otravoval, měl bych noty a furt bych vrzal tak. Tá... A Rohář mě poslouchal a povídá, no a čím to bude končit? Já říkám, no úkolně bych se odešel bych. On říkal, no tak to jste se zbláznil, to nejde. Vy musíte ty housle na konci rozdupat, z něk musí vypadnout housličky jak sirka od krabiček a na to musíte zahrát kanárka Virtuozně. na ty malé housličky. Musíte mít tohle. No a pak přišla era kluků, všechny je znám, jsou to přátelé, kamarádi, kolegové z branže, kteří zjistili, že stačí jenom otravovat, že na ty hůře se neumí hrát a pak odejde. A že to stačí. Tomuhle já nerozumím. Tohle jsem humor bez pointy, to jsem nepochopil. Ještě odoláváte vlastní herecké biografii? No. <laughs> no. No, tak. Přiznám se, že mě několikrát oslovil nějaký nakladáte různý, jestli bych něco nenapsal. Já už jsem to moc krát říkal, bránil jsem se vždycky slovy Vladimíra Menčíka. Já bych i psal, ale to bych nesměl číst. Já vím, jak má vypadat psaný projev a pro mě může psát Karel Čapek nebo Stefan Cvajk, ale ne Petr Nárožný. No moment, ale anatomii Vernisa, že jste napsal, s prostou pohádku pro děti jste napsal a dokonce i namluvil. No, no, nenamluvil. předno, ale ty jsem ji napsal a no, před 35 lety pro svý děti s prostou pohádku. Pak jsem napsal anatomii vernisáže, pak jsem napsal starý jste když a pak jsem napsal takové různé věci, malé drobnosti. A mám jednu veselou příhodu z natáčení, jeden vtip, který jsem rád říkal. A napadlo mě, že Uli tý pohádce, aby tu po mně něco zůstalo, mm -hmm. co třeba lidi budou mít rádi, nebo se tomu zasměl, že když to budu vyprávět a budu to já, že to bude vlastně takový setkání s Petrem Nárožným. No a já jsem to zrealizoval. Celý léto jsem se v tom brodil, v tom parném létě v Třeboni. A Takže to vyjde, něco bude. to, ano. V dubnu 23. dubna bude slavnostní křes a vyjdou dvě CD. Vy jste přece jenom hodně mladší než já pro mě dorost. Takže víte, že dneska se všechno věší na internet. A já jsem jim říkal: těm vydavatelům nebudu je jmenovat, a mám je rád a nesmí se to. Tak jsem jim říkal. Hmm, Oni říkají, pane náročný, už se CDčka nedělá, to nikdo nepouští. To se zavěsí na internet a říkám, pozor. Moje publikum je publikum, jako má Eva s Vaškem. Ty mají rádi, když si to můžou vzít ruky, zasunout, zmačknout a slyší mě. Ty nic nestahují nevidí, kalo, kaloty možná jinak, ale že by stahovali, nevidí, co to je. Udělejme klasický čedička a pro ty mladší, kdyby to někoho bavilo, tak, tak ať si to stáhne. A kdyby chtěla tu prostou pohádku přečíst dětem, tak můžu ji někde přečíst fyzicky? Víde to i v knižce? Já si myslím, že součástí, jak si to říkám v úvodu k té pohádce na té desce, že součástí, jak si učebně se to nestane. Určitě, to vím bezpečně. To vím bezpečně a čekám dopis od nějaké učitelky, co říčína. Měl jsem vás ráda, pane Nárožní. ale potom, co se si poslechal, tohle to, co opravdu i můj manžel byl znusený. Děti si to teda pouští, ale tím jsme to zakázali. Že? No. No, a proč jste napsal pro svoje děti s prostou pohádku? No, protože byli v takovém věku, kdy je začínali On speciálně mého syna zajímat prostý slova. Já jsem se tomu chtěl vyvarovat. Já jsem jim chtěl říct, že některé slova nejsou prostě, jsou vlastně jadrny. Že to jenom na té stupnici síly toho výrazu, třeba to nejsilnější. No tak, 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 proto jsem to udělal. Tak synově dneska 40, jak dopadl váš experiment? No, uvidíme. To, to, to prověří praxe. <laughs> jo, jak jo. říkali soudroži. Musí to prověřit praxe. Já jsem si vědoma toho, že tady teď sedím s chlapem, který chodí poměrně rychlou chůzí. Mluví jako 40-letý, vypadá na 60 a je mu přes 80. A Říkám si, až vám bude 90, tak si určitě dáte nějakou hezkou roli ve svém rodinném činoherním klubu. Ne. Jak se to dělá? Odcházím. Já v Černu odcházím z Černého klubu, tam bude takové rozloučení s Petrem Nároženým a budeme bude hra představení v kterých jsem hrál, který se dneska už málo víc hrajou, tak si tam zahraju. Možná, že tam bude jedno nebo dvě besedy s Petrem Nároženým, to je taky otevřená věc. Uvidím, no. vás, uvidím vás třeba jako Harpagona ještě jednou třeba? Ne, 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 Aspoň jenom to, co se monologu, hraje. Nebo... Ne, ne, jenom to, co se hraje. Byl tam 40 let a já si myslím, že říká se, že dobré divadlo může fungovat 10 let. Já si to úplně nemyslím, ale myslím si, že opravdu jsem tam dlouho. Moji kolegové, který mám rád a s kterými rád hraju, třeba Lála Dulava nebo Ondra Vetchý, to jsou potenciální šedesátníci, to je o generaci jinde. Já si s nimi nemůžu povídat o protektorátu a jak chodili v Němci v neděli s kapelou do kostela a takovýhle. To oni nezažili. To já zažil. O revoluci a o takovýhle věcech. Já jsem prostě jinde a přece jenom v agentůře hraju ještě. Tam máme spousta zájezdů, to je poměrně náročná věc, takže já si divadlo užívám svrchovaně. Yes. A nemám jako pocit, že málo hraju. Jo, jak jste a... řekl, že budete odcházet, tak mě se tak nějak stáhlo hrdlo, ale chápu to rozhodnutí. Ano. E, ale stejně by mě zajímalo, jak se to vlastně celé dělá. Aby vlastně, protože mi přijdete, že jste neuvěřitelně progresivní, dynamicky chodíte. Tím... Ne, budem, no tak, něco je, Jak se říká, jak říká Lenka Skopalová od Maminky z Bříška. Mm -hmm, to si člověk přinese, ta je neúprosná byť moje maminka umřela, bylo jí 60, tak vlastně vlastně dnešního lidiška hodně mladá prostě proti mě. No, já si myslím, že jediná brzda stáří, skutečná brzda stáří, je prostě práce. Práce. Ale povinnost, práce jako povinnost, ne jako kouníči to vždycky, když mě začne nějaký starý vrstevník, no dědek nad hrobem, ten můj kamarád, spolužák, začne vykládat prostě, kolik má koníčku, kolik má nepřečtených knih. A říkáme, jaký máš koníčku? Říká, rybář. A říkám, fajn. Položme se, jak říká náš prezident, jednoduchou otázku. Jestli, když leje, si peš na ryby. No to nepůjdu, se na to Říkám, tak. A ono prší, jako z já jsem si voholit, vobli, dojít do divadla, odehrát to. A hlavně to bude hrát dvě generace s mladšíma lidma. A ty nebudou hrát podle mě, ty se nebudou přizpůsobovat dětkovi. Já se musím přizpůsobit jim. Já si myslím, že tohle je jediná pravá brza stáří. Jestli Bohdalovi, jestli to říkám dobře, tak to bude stavit velikanský jubileum příští rok teď měla premiéru a hraje už tam dlouhou generálku a dvouhodinové představení utančí na vysokých podpadkách ve svých letech. A je brilantní a ty lidi má za pět minut jak navařený nudly. A pomůže člověku to divadlo z druhé strany? Divadlo Že je i když by všechno prske. bolelo, člověk by byl ano, úplně ve tak to Ano, není to keč, věřte tomu určitě, není to keč. Divadlo, jeviště je magický prostor. A když hrajete s lidma, když se to poštěstí, že hrajete v dobrý věci s lidma, který máte rádi a že se máte rádi mezi sebou, tohle je další opomíněný faktor, že můžete dát nějaký soubor tak dohromady a on to bude fungovat. Nemusí to fungovat. Divák dokonce vyčichají takový věci, že za vama přijde a řeknou, ale vy se s tím vedchy máte rád, mají nárožní hodně. Já říkám, ano, já mám rád Ondro, Ondro má rád mě. Moc. On říká, ono je to vidět. A to je jedno, že se tam rovete, většinou mě on má, jako můj syn v našich komediích, prostě je netvrdý, neúprostný a tak dále. A on říká, to je vidět, to je vidět. A když vás bolí žuk, tak vás dvě hodiny při představení bolet prostě nebude. Tak to je. Pan Petr Nárožný byl dneska hostem radiožurnálu. Děkuji za upřímnost, děkuji za pojmenovávání věcí. Ať se vám daří, ať se daří čino heráku do dalších sezon. Děkuji moc krát. Tak já taky děkuji za pozvání. No. Lucie, výborná od mikrofonu. Přeje hezký den i vám. Ať se vám taky daří dneska. Ať se nám daří.